Dobrý den! V dnešním virtuálním veletrhu společnosti Prima Vilavčík si ukážeme unikátní řešení amerického výrobce Faro a tím je... Tato osmá osa. Osmou osu lze upnout na klasický magnet, upínací desku, která je součástí, či klasickou trojnožku. Zařízení je dodáváno v bezpečném kuchyčku. K jeho sestavení postačí pouze pár vteřin. Spojení se zařízením je řešeno přes USB kabel. Jde v podstatě o rotační stůl, který je spojen přímo s Faro ramenem. Toto vysoce přesné přídavné řešení nevyžaduje žádné další nastavení ani upgrade softwaru. Manuálně ovládaný otočný stůl umožňuje otáčet měřený díl vůči rameni. V důsledku toho je nejen snazší skenovat a měřit méně přístupné oblasti, ale zkrátí se i čas měření a dojde také k eliminaci chyb operátora. Osmiosý systém je ideální řešení pro celé řady bezkontaktních aplikací, jako například porovnání mračna bodů s CAD modelem, rychlého prototypování, reverzního inženýrství a 3D modelování. Díky tomu, že méně měníme pozice a méně lámeme klouby ramene, je celý proces také přesnější. Díky tomuto systému získáte bezkonkurenční přesnost a spolehlivost. Děkuji za pozornost a Prima Nerd.